Promiňte za to zdržení, můžeme hrát dál. Pojď ty hajzle. Se mi zatím povedlo. Teď mi dá určitě kombo. Jsem v prdeli. Já nechci si utráčet životy. Tak. Teď jsme mu dobře celkem dali. Tak, ty jsou vám do hrbu. Jedna rána je mrtvý, podle mě. Tak, jsou hezky dali. Tak, dobře, tak to je zatím dobrý. Možná ho dáme. A bum. Teď mi dá kombo a jsem prdeli celkem. Je to za ty prostý hlášky, ale to... Tak, porazil jsem a udělám se na ní tady.